Ahoj, pět jsem hlasí doktor Z s dalším dílem ze hry Planet Crafter a já jsem postoupil do další fáze. Fáze mechové, takže planeta, nebo minimální část, protože jsou tu furt zóny, které nejsou nějak zasaženy tou terraformací. Ale velká část těch zón, které máme, jsou pokrytý mechem, tady tou zelenou, tímhle zeleným čímsi. Tamhle mám tři biodómy dvojkový, jsou tyhle ty srandy. Ty produkují hodně kyslíku a nějakou biomasu. A já bych teďka rád postavil, nebo potřebuji postavit další velký reaktor. Tenhle ten dvojkový reaktor, takže potřebujeme tři tyče uranový a nemám. Mám tady tohle, což teoreticky by na to stačilo, ale pak už bych neměl nic, takže, počkej, tady mám ještě dvě. Takže pravděpodobně si zavoláme loď, postavíme, tady mám pár tyčí iridiových, postavíme motor a postavíme loď a zavoláme si uran, nebo satelit na přivolání uranu, takže dva tyhle srandy a jeden super. Parchant, tak sem, pojď, motor, já mám jeden motor v záloze. Tady, kdyby náhodou se něco to, tak abych ho mohl použít, protože ti můžete přivolat ty důležité suroviny, jako je uránium a iridium. A iridium potřebujete na další lodě, že jo, na motory. Takže bych si přivolal případně pomocí té rakety těch meteoritů z Iridia a tím bych si zajistil zase přísun trošku přísun nějakých surovin, tak uranium, třikrát kobalt, dvakrát super aloj, třikrát kobalt, dvakrát super aloj. Dobrá, bychom měli, tak. No. Bum, je to tady. Já jsem tady rozšířil, tamhle máme nový vrtáky úplně, což je pecka, to pustím. Tady mám novej flower spreader trojkovej, to je... Letí, to bude super, až tam bude efekt zvukovej. Flower spreader, tohle z toho, což zvedá hodně taky kyslík a hodně biomasu. A pak tady máme nový vrtáky, trojkový, ne čtyřkový vlastně, čtyřkový vrtáky už. Čtyřkový, že jo? Čtyřkový, ano. Takže teď začne roj meteoritický, což bude padat uranium. A tak se budeme radši schovat na chvilku. Tohle už má trošku problémy s FPS-kama, jakmile se začne tam dít moc věcí. Tak dropuju FPSka na 50, 48. Já mám nový tohle to. To potřebuju postavit gas extraktor zeolit. Cože? To neznám, to je nový úplně zeolit. Oh my god, zeolit to je úplně novinka pro mě. No tak dobrá. Je vidět ten roj asi na tom, na mapě asi není, co? Nějak. Tady se něco... děje. Jo, jsou tam vidět ty... Jo, je to vidět. Wow, je to vidět. No, mám to jako záběr toho, té mapy, toho světa, živej. OK, by bylo dobrý takhle si zjišťovat, kam to všude dopadne zhruba. Protože ono to tam dopadne, rozpadne se to na šutry a vypadnou z toho ty suroviny. Většinou, myslím, že z jednoho meteoritu většinou jsou čtyři. Je to možný? Nevím. Dost často to tak bylo. Nevím, jestli je to vždycky, ale dost často. A občas ale trvá, a ono to vidět i o to září, občas i totiž trvá, než, ono trvá, než se ty, než ty kameny zmizejí, že jo, ty zbytky toho meteoru, toho asteroidu, tak je potřeba chvilku počkat zase, můžeme jít na dvakrát, anebo počkat, než to celý zmizí. No, počkej, já se potřebuji najíst, půjdem do skleníku si vzít špenát, nebo co to je. A je to docela dobrý, je to i sbírat, ne, to fazole vlastně, docela fajn je to i sbírat v noci, pač to iridium a uranium září, tak je to docela dobrý. No, tak já to jdu pozbírat,
Tamhle. Myslím, že padlo něco. Okay. Já budu muset ještě hodně pod vodu. Tam je toho taky spousta. Takže já to jdu pozbírat a pak se vydáme dál. Měl jsem příbor na tři tyče, no tak to je krásný, jako určitě jsem někde asi něco minul ještě. Ale přesně na tři tyče mi to stačilo, tak potřebujeme vodu. A potřebujeme jeden super alloy a budeme potřebovat ještě ten explozivní prášek, ten je tady furt někde něco září. Jo, jakože to tady někde je, ale to není vidět, tak je to možná mezi pod šutrama někde, nebo on ty odrazy tady úplně asi nefungují moc dobře. Bude to někde schovaný ještě pod šutrama, já se pak ještě proto vydám, jakmile se rozpadnou ty zbytky těch asteroidů. Tak. Tady nahoru se vydáme a tady mám velké topení, už tady mám tři ty velké reaktory, tak přidáme další, boom. Třeba, vleze se sem, nevleze, jak sem se leze, dobrá. Tak jo, další reaktor, to je krásný, to by mi mělo přidat přes 300 energie. A máme 414 dohromady, výborně. 414 energie, to je krásný. Teďka můžeme ten gas extractor, ten vlastně nemůžu. Ještě máme lake water collector, ten taky nemám hotový. A shredder machine. Destroys object placed inside. Oh, tenhle ničí vlastně. To je ten, jak jsem říkal minule, že by to bylo dobrý, když se rychlo ničí. Tohle je na ničení. Ta radši někam odhodím asi, než plejtvat osmium a super aloje a explosive powdery. Tak, počkat, vyrazíme na průzkum. Já tady nemám vodu už. Tady je jedna dobrá zóna. Jsem odhalil. Musíme se vydat tudy tamhle tím kanionem. Že by tady byl někde? Že by tady někde byl ještě? Není. OK. Tak nic. Dobrý, měl jsem tři. Měl jsem z toho... Tři tyče, to je krásný. Tady tímhle kanionem se vydáme a tam je pak jeskyně, která nás zavede dál. Ta je potřeba... Ta je zarostlá ledem asi. Takže zamrzlá, takže to je potřeba, aby to roztálo prvé. Vstup do jeskyně, tady je plno iridia a síry. A myslím, že osmium je tu taky. Ale to už já už jsem to všechno vytěžil. Tady tohle se ještě se dá asi. Kolik to ukazuje? 5 mikro K Kelvinů? To je blbost, nevím. To je jedno. Takže tudy se pak dostanete do další zóny, která je bohatá teda na základní suroviny. Je tu pár bedníček, nevím jestli je tu zlatá bednička, je možné, zatím jsem ji nenašel, mně přijde, že v každý jako zóně je zlatá bednička, a oni jsou docela skrytý občas, takže potřeba hledat asi. Půjdeme se podívat semhle, tady totiž, já jsem se sem dostal dvakrát, a po druhý, když jsem se sem dostal, tak jsem úplně zapomněl, že jsem tady už byl. Ono se tady dá dostat z vícero směrů, myslím, že. I. Ale já jsem si tady právě postavil, tady mám bednu, tam nic není, tam je, můžeme je smazat. Tady, mě to neláká, tady jsem si postavil tohle, tady jsem si dokonce postavil i kraftící stanici, protože jsem si chtěl tady vytvořit mapu a teď jsem si na to vzpomněl. Ach jo. Jenže na mapu, na ten display, na tu mapu potřebuju kompas a na kompas potřebuju dva hliníky, já jsem tady žádný neroste, že jo, a všechny, co jsem tady našel, jsem odnesl tu dobu. Takže to je problém. Asi je dobrý sebou nosit možná nějaký kompasy navíc, abyste si mohli vykraftit ty obrazovky.
A nebo rovnou tu obrazovku sebou nosit. No a tady najdete pak takovýhle stanoviště s kapslí, stejnou, podobnou, jako jsme, s jakou jsme přistáli my. Já už jsem to vybrakoval, už jsem tam nechal jenom lilek, ten nepotřebuju. Těch mám dost. Jsou tady nějaký ty vrtáky, jsou tady nějaký tyhle ty domky, to je postavený, tady se dají, ty dveře se dají vyto, nebo rozdělat, tady zase tykev nějaká. Veggie tube ten se nedá rozložit, tak škoda, i když to jsou stejně základní suroviny, já tady mám postavenou svoji chajdu, se tam můžu jít nadejchat aspoň na chvilku. No a je tady podzemní vles, což mě, a tady ještě jedna chajda, tady zase fazole, což mi teda vnuklo myšlenku, že jestli se nedá stavit podzemní, no a ono jako technicky vzato se dá postavit podzemní tahle ta buňka, jo, ta se dá postavit podzemní, ale nejsem si jistý tím, jestli se dá postavit ten průlez, ten žebřík, ten mi nešel postavit dovnitř, tak já nevím, tak mi dejte vědět, když tak, jestli to jde, jestli se dá stavit podzemí, protože tohle se dalo postavit podzemí, se mi podařilo, ale už se mi tam nepodařilo dostat ten průlez. No a průlez vede do základny, která je právě podzemí, to jsem si říkal, tyjo, ta hra to jako umožňuje technicky vzato, tak proč by to nešlo, jo? No, tady zase nějaký bordel, tak to smažeme, mě to neláká, jsou tu zprávy, takže tu nějaký takový ten příběh, tak si to přečteme. Dobrá, neočekával jsem, že mé místo přistání bude tak špatný, ale není důvod, proč bych to nebyl schopen terraformovat, nebo proč bych nebyl schopen terraformovat tuhle velkou skálu. Mám dostatek vědomostí ohledně toho procesu, abych mohl uspět. Všechno, co potřebuje, následovat ty kroky a doufat v dobré počasí a ne příliš mnoho meteorů. Nemůže to být přece tak těžký. Což bylo v roce 3055, my jsme v roce 3058. Takže před třemi lety. No, tady je další patro, tady jsou veggie tuby dvojky, které taky se nedají rozebrat, což je škoda. A je tady další zpráva. Bylo to těžší, nebo je to těžší, než jsem si myslel. Venek je toxický a semínka jako moc nerostou pod zemí. Mé výpočty mi říkají, že pozice planety by měla být nejlepší pro terraformaci zhruba za 2 roky, což je 2057, tedy před rokem, když jsme sem dorazili. Musím jenom přežít do té doby, tak. No a třetí patro. To se dá rozložit určitě, ano, bum bum. Děkuju, a tam jdeme dál ještě, wow. Dá se tady ještě něco rozkládat? Postel. Kitka tu je. Lirma, ta je dobrá. Hele, oh nice. No, tohle nepotřebuju. Technicky za to blueprinty už taky nepotřebuju, protože ty mi fakt už nic nedávají, což je škoda. Dvojitý dveře a výlez nahoru. Oh, wow, ok. Tak další zpráva je... A kde sakra mám najít více iridia na téhle planetě? Prohledal jsem všechno a bez šance. Všude jen led. Je to... Je sakra důležité, abych nějaké našel kvůli oteplování planety. Všechno venku mrzne. Jenom musím spát, zítřek bude lepší. Tenhle rozsudek za něco tak malého je nehumánní, nezasloužil jsem si to. Okay, ještě, že máme 2 kapsle kyslíkový. Tak počkej, půjdeme ještě zpátky se sem podívat tady do tohohle. Ježiš, tady ještě dolů, tak kam mám jít? Dolů? To je velká základna, ale. Holy moly, tady jsou další zprávy. Vítejte k vám přiřazené planetě, vaše mise je pokročit s terraformačním procesem tohoto světa, vytvářejte kyslík, teplo, tlak, jasně, to je to samé, co jsme dostali my, tu zprávu. To je to samé, ale stejný rok, ok. To je ta pokročilá kraftící stanice. Holy fuck. Ok. To je všechno stejný. 3055. Tak je to všechno stejný? OK. Oh my god. Tady někomu asi slušně hráblo už.
A železo tu necháme, vezmeme si tohle 100. No, pestera si úplně nepotřebuju, ale budíš, i to, ten zbytek železa tady nechám. Tak. No tak to je krásný teda, borec dostal, borci hráblo. Tak a půjdeme ještě do téhle oblasti a to vede, oh my god. Yes, zlatý důl docela. Je tady spousta kytek, ty já moc nepotřebuju. Tak jo, tak sem se budu muset ještě vrátit, ale. Sem se budu muset ještě vrátit, protože máme plný, i když já tady můžu nechat to železo. To můžeme prohodit, železo. Počkej, hliník si vezmeme. Toho iridia já mám docela dost. Železo. Ty kytky tady zatím taky nechám. Ty 300 si asi vezmu. Jsou dobrý. Ještě něco tady můžu odhodit? Asi ne. Tak vezmem iridium. Dobrá, se sem bude muset vrátit. Holy moly. To je dobrý to. By bylo fajn, kdyby to šlo stavit pod zemí, ale ono... jo tady. Tady, tak. OK, takže borec... Borci hráblo a... Uf, jsme nahoře. Tak zpátky sem. Ty kráso, no tak to je... Je tam nějaký drobný příběh, nebo aspoň minimálně náznak něčeho takového, což je super. No a tady se pak dá dostat tady se dá podle mě dostat na okraj mapy. Jo, počkej, já teď můžu vytvořit tu mapu vlastně. Jo, teď můžu vytvořit tu mapu, ten kompas a tu mapu. Výborně. Já mám plnou tu prčic. Já to vytvořím tady, protože to je dál od toho okraje. A navíc už tady mám tu kraftící stanici. Takže, čip kompasový, potřebujeme silikon a magnézium. OK, něco musíme zahodit. Silikon a magnézium. Hele, magnézium here. Silikon... here. Tady máme... Pojďme postavit kompas. Výborně. A co potřebuju na ten monitor? Železo a silikon. Ježíš, silikon furt samej. Co je? Hydratace, jo, to je dobrý. Hydratace je dobrá. Silikone, kde jsi? Tady je silikon a vedle je železo. Dobrý, máme to a můžeme postavit monitor, tak uvidíme aspoň, jak to tady vypadá. Uvidíme, jak to tady vypadá, celá tahle zóna. Up. Jde na zem. Šiš, to můžu dát na zem, tak. Ha. Jo. Tak to úplně nevím, kde jsem. Teoreticky... tudy? Jo, tohle to je... Je zvláštní, že se tou jeskyní dostanu. OK, my jsme někde tady. Tímhle směrem. A tady je ta, jak jsme byli minule, jak jsem říkal, že to je jako hvězdná brána, tak to je někde tady. My jsme teďka tady. OK. Jo, tady je průchod takový, tady je jako průrva, tam se dá projít. A ta jeskyně, kterou my jsme prošli, je někde, myslím, že tady. Jo, a tady je ten, ta rokle, kterou projdeme. Ne, my jsme tady, OK, už vím, my jsme tímhle směrem. Ne, tímhle směrem, my jsme tímhle směrem. Dokonce spíš možná tímhle směrem, trošku tady někde. Jo, už vím, už se orientuju. Výborně. Tak, se napijeme. Cool. Takže vezmeme náš uran a mizíme asi odsaď. Počkej, jdu správně? Na kopeček. Jo, tamhle je ta poušť, tam je ta hvězdná brána, jak jsem říkal. Můžeme projít tam tudy, ale spíš projdeme asi zpátky tou jeskyní, to bude lepší. No, tak jo. Jdeme zpátky do jeskyně. Já vím ještě o jedné jeskyni, která je plná uranu. Takže tam se dá, když tak ještě sehnat nějaké, může to tam natěžit. To tady zatím dáme takhle. Jaj, jak to seřadíme. Kytky dáme dopryč. Kytky tady. Dáme sem. Já musím vytvořit pár těch
OK. Dobrá, nějaký ty vegetuby uděláme, protože tady mám spoustu zbytečně kytek. Co je? Food level, OK, dobrý, food level. Je v pohodě, jo, tohle můžeme dát do háje. Tak, vegetube, trojka, potřebujeme silikony, teda potřebujeme, no silikony a potřebujeme aluminium, hliník. Hliník vezmeme 4, máme 2, takže vezmeme ještě další 2. Potřebujeme, když budeme stavit 4, takže 8 silikonů a 4 magnézia. 8 silikonů a 4 magnézia. Magnéziu dochází. A vezmeme ty kytky. Tak, akorát. Vylezeme tady nahoru, já je mám tady. Všechny tady. Pff, jich tady mám. OK. Bum. Já nemám vodu, sakryš, vodu potřebujeme. 4 vody. Už je jednu pro mě. Tak, 4 vody. Ty dva kolektory zatím to by stačilo bohatě, nepotřeboval jsem dělat žádný ty jezerní ještě, možná se to změní, nevím, uvidíme. Tak. Postavíme tohle, výborně, tady dáme tuhle, sem dáme tuhle, tak. Kolik to dělá? 58,5, 52, 39, 39, no výborně, tak to máme zase trošku kyslíku. A půjdeme se najíst. A dám těch kytek strašně moc, já jich můžu udělat mnohem víc, jen z těch tohle bordelu, ale já zase potřebuju hliník, že jo, nějaký šetřit na další jiné věci, případně na to vytváření těch super alojů, to je taky docela potřeba. Chci tady nechat nějaký iridium, tady se hodí iridium na ty explozivní prášky, ale zatím asi dobrý. Jeden explozivní prášek bych mohl vyrobit, takže 2x síra, bumbu. No to nereaguje tak rychle. Bum. Ten hodíme sem a jo, je asi dobrý. Je tam potřeba sklidit už asi ty kytky. Podíváme se na to, jak probíhá terraformace, jak jsme pokročili už. Počkej, 507. A jsme na 61,5%, bude flora už. Dobrá, tak postavíme další reaktor. Já mám docela dost energie, ale říkám si, že proč ne. Další reaktor se klidně hodí. Biodomy žerou strašně a budu potřebovat další biodom, asi na kyslík, že jo. Já potřebuji, co potřebuji odemknout dál. Kyslíkem potřebuji poslední věc odemknout a já potřebuji 7,5 ppm a já jsem na ppb, což je úplně jiná jednotka, že jo. Takže já budu potřebovat 7,5 tisíce a já mám 121. Což je brutál rozdíl. Takže to potřebujeme navýšit, tlak s tlakem jsme asi nejblíž, tlak stoupá, tlak s tlakem se tam dostaneme brzo. Ještě nějaký asi vrták by se hodil jeden, tenhle ten. A tady potřebujeme teplo 750 těch jednotek, máme 171, to stoupá docela pomalu, takže je topení, ještě by to chtělo nějaký. To můžeme postavit topení, máme ty iridium, tyče a kyslík, no kyslíku potřebujeme mrtě, to nemám. 600 jednotek terraformačních, to, těch bodů, to za chvilku budeme mít na pulzar kvarc. Obsahuje obrovské množství energie, no tak jo, tak uděláme topení a uděláme další vrták asi, tak jo. Takže topení, potřebuju 2 tyče. Na ten vrták potřebuju... Jo, tyjo, ten vrták je drahý, to je hrozný, tak nevím, to možná se vykašlu ani na něj zatím, uvidíme. Topení, 3 super aloje a ten jeden explozivní prášek, můžu to tady dát zatím? Nemůžu, okej. Okay. Dokolik je aloju? 3 aloje. Je strašně drahý to topení. Nebo ten vrták teda. A explozivní prášek, on se teďka vyrobil. Tak. To postavíme nahoře a tam možná budu muset udělat nějaký plošiny, tak se vezmu ještě železo. Jenom železo potřebuji na plošinu, že jo? Jenom železo. Tak, doděláme tady železo a budeme mít další...
utrpení. Kam to dáme ale? Asi sem? Tam chybí. Tam vadí ta. No, tady to. Tady už bude zajímavá konstrukce asi. Tak už to začnu stavět takhle. Aby se to podporovalo. Sice ono to není potřeba, ono tady není žádná fyzika nebo něco takového. Ale... rozhodně to vypadá líp a už mi došlo železo, tak nic. Tak, a topení... Vleze se sem nějak? Nevleze se sem nějak? Vleze se sem? Jo, ale sem se vleze. Hezký, nice. Dobrá, tak jo, to je fajn, tady mám ty starý vrtáky. Dají se rozložit na něco kloudného, že bych je pak použil na tohle? Ani ne. Ty velký se dají rozložit, ono k ním pak přidáte už jenom silikon, kobalt a magnézium, což jsou běžné suroviny a vytvoříte si ty super aloje sami. Nejblbější je na vytváření těch super alojů ten hliník. Protože ten, toho je míň v tom světě. Oproti těm ostatním surovinám. No a jo, ty čipy prostě nefungují. Já tady mám čip jeden, dekod, nic. OK, čipy už dočipovali. Takže, možná bych je mohl rozložit. Jdou rozložit čipy? Nope. OK. Hey, wait, what? Jo, ne, nechal mi to čip. A možná ten shredder, jestli by fungoval. Ten to zničí, tak to nic, to fungovat nebude. Takže to dáme sem, tady už mám 6 čipů, no tak co s ním. Dobrá, no a to bude pro dnešek všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Planet Crafter a my si zase uvidíme, až tady něco opět poroste a bude tady zase trošku víc živo. Možná vlastně další je flora, takže tady bude tráva asi a pak jsou stromy, jestli jsem to pochopil dobře. Pak budeme mít stromečky a to už bude zase jiná sranda. Tak jo, ještě jednou díky a mějte se. Ahoj.